krásné odpoledne, dámy a pánové. Mohlo by se zdát, že dnes to nebude o víně, ale o dýních. Ale opak je pravdou, protože jsme v Jablonci a tady Dům vína pořádá vždycky, kromě skvělé degustace krále vín České republiky, také dýnobraní. Podívejte se, kolik dýní tady zpracovali děti z místních škol a mateřinek a jakou krásnou parádu to udělalo. No a pokud chcete ochutnávat vína, což asi chcete, naklikněte se na králvin.cz a podívejte se, kdy a kde je další turné. Čekají nás třeba Kralupy nebo Děčín, taky Litoměřice. No prostě je to velká paráda.